Ahoj Češi, freediveři a vodomilové. Tady je Honza Bareš z Freedive Praha a tohle je freedivingový tutoriál o Frenzlově metodě vyrovnávání tlaku v uších. Jsou v zásadě dvě hlavní metody, které při freedivingu používáme. Ta první je Valsalva a ta druhá Frenzl. Při Valsalvovém manévru používáme vzduch z plic, který vyfukujeme nosem proti ucpanému nosu. Přitom se vám nafouknou nozdry a ucítíte, jak vaše uši udělají st. Ještě jednou, nádech. Tak, pokud děláte valsalvu a funguje vám, to znamená, slyšíte, jak vaše uši udělají st, můžete ji používat a na prvních 10 metrů vám úplně v pohodě stačí. Ti z vás, kdo ale chtějí být lepší a chtějí se naučit frenzla, což vřele doporučuju, dávejte pozor. Při frenzlově manévru nevydechujeme z plic. Tady odtud dolů se nepohne ani sval a všechno zůstane naprosto zrelaxované. Tady je hrtanová příklopka. To je ta, která se zavře, když třeba zvedáte něco těžkého. To je ta, která, když se zhluboka nadechnete a otevřete pusu, vám umožní, aby z vás ten vzduch neunikal a nebo naopak unikal. Při frenzlově manévru hrtanová příklopka zůstává zavřená. Používáme pouze vzduch v puse a tlačíme jazykem nahoru. Ten pohyb jazyka vypadá zhruba takhle. To znamená, tlačíme jazykem jako pístem vzhůru. Doporučuji všem jít do koupelny nebo si vzít zrcátko a podívat se sami sobě do pusy, jakým způsobem se vám hýbe jazyk. Alergici mají výhodu. Kdo je zvyklý se drbat na patře, má ten pohyb už trošku přednatvičený. Tak, takže běžte do koupelny, vemte zrcátko, podívejte se do pusy a dejte si pozor na to, aby celý ten jazyk se krásně zvedal a klesal. To, co uděláte potom, je, že si chytnete nos, podíváte se na zrcátko a tahle část by se vám měla hýbat. Opět se vám přitom budou nafukovat nozdry. A to, co ucítíte v uších, je sp, sp, sp. Pokud tam slyšíte jenom nějaké křupinkání nebo jakési praskání, ale necítíte, jak se vám propne ušní bubínek, pak to ještě neděláte dobře. Nevadí. Ono to totiž občas někdy trvá. Je to jako když se učíte pískat, někomu to jde hned, někomu až druhý den, někomu za dva, za tři dny. Doporučuji na tom nějaký čas strávit. Je to skvělá metoda a posune váš freediving nebo šnorchlování na úplně jiný level. Tak, jsou v zásadě dva způsoby, jakými provádíme frenzla. Jsou to polohy jazyka, které se od sebe trošku liší a každému je příjemná trošku jiná. Ty hlavní dvě nejčastěji používané jsou takzvané T poloha a K poloha. Při T opřeme jazyk za horní zuby, jako kdybychom chtěli vyslovit T. Zkuste si se mnou vyslovit T. Tak, přesně tak. Při tomhletom zvuku tlačíme jazykem do horních zubů a potom uvolníme a ono to sykne. Tak, při frenzlově ekvalizaci uděláme tu podobnou věc až na to, že necháme rty zavřené, nenecháme to syknout, pouze zatlačíme tím jazykem. Tak, a opět byste měli vidět, jak se vám to tady hýbe. K poloha, podobná, ale je to jako kdybyste chtěli vyslovit K. Když vyslovujeme K, prostředek jazyka se opírá o patro a špička obvykle směřuje dolů. K, k, k. Zkuste si se mnou teďka vyslovit. Nevydechuju u toho, všechno to děláme zase jenom jazykem. A zase tahle ta část se hýbe. Tak. A potom si zavřete pusu, chyťte nos a zkuste si to. Komu to jde? Super! Komu ještě ne, doporučuji chvíli na tom strávit, procvičovat. Některým lidem pomáhá si představit, že opřou jazyk za zuby, a jako kdybyste chtěli tím jazykem zatlačit šikmo nahoru.
jak kdybyste chtěli procpat až do oblohy nebo na strop. Až vám to půjde, až uslyšíte, jak se ty ušní bubínky krásně propínají, tak se snažte přijít na to, jakým způsobem to udělat s co nejmenším úsilím. U frenzla, stejně jako u valsalvy, jde o to, jak to udělat co nejněžněji. To znamená, nesnažím se do těch uší rvat, co to jde, snažím se to udělat efektivně, citlivě. Takže potom trénujte, jakým způsobem vyvinout ten co nejmenší tlak, aby se ty uši otevřely. Tak, a to stačí. Každý z nás potřebuje ten tlak trošku jiný, je úplně normální, pokud jedno ucho vám jde s nás než to druhé, anebo naopak druhé s nás než to první. Nikdo nejsme úplně symetricky rostlý. A to je tak zhruba všechno, co jsem vám o frenzlovi dneska chtěl říct. Pokud máte dotazy, napište na Facebook Freedive Praha, anebo se zapište do naprosto libovolného freedivingového kurzu u kteréhokoliv instruktora a všichni vám to rádi vysvětlí. Metody, jakými se to vysvětlují, jsou různé, ale všechny směřují k tomu samému cíli. Přeju vám spoustu krásných mokrých zážitků a těším se s váma někdy na viděnou. Mějte se krásně.